Hezký den! Pokud sledujete naše krátká videa, tak již víte, co to znamená střevní mikrobiom. A dnes se podíváme, jestli existuje nějaký vztah mezi hubnutím a střevním mikrobiomem. A on existuje. Je tam určitě. Vlastně na tomto se dá pěkně ukázat třeba fakt, že není kalorie jako kalorie. Že pokud má někdo... si plní, že chce sníst za den 5000 kilojoulů, sportuje a pořád jako se nehne na váze, ale těch 5000 kilojoulů má z průmyslově zpracovaných potravin, jednoduchých cukrů a prozánětlivých tuků, tak je to možná důvod, proč to nefunguje. No? Protože nedává těm bakteriím ve střevě to, co potřebují, aby to pak všechno dobře fungovalo. A na to si dneska vysvětlíme. V dnešní době se na toto téma dělá více a více studií. My máme ve střevě z 90% převahu kmenů bakterií, kmenů Bacteroidetes a Firmicutes. A například jedna studie zjistila, a teď to řeknu velmi zjednodušeně, že u obézních lidí převažuje právě kmen Firmicutes a u těch štíhlých Bacteroidetes. Jo? A podobný trend byl zaznamenán s tou převahou Firmicutes i u lidí, kteří mají třeba autoimunitní onemocnění, spojené se střevy, koronovou chorobu a jiné jako zdravotní potíže. Takže bude tam nějaká korelace právě mezi specifickými kmeny, ale i mezi prostě diverzitou a počtem. Jo? Můžeme přece jenom v krátkosti připomenout, co to je ten mikrobiom. Dobře, velmi v krátkosti. Obecně mikrobiom se nachází různě po našem těle na kůži, v nosních sliznicích, ve střevech a pokud se právě bavíme o tom střevním mikrobiomu, tak je to veškerý součet bakterií, virů, parazitů, které nám tam osídlují, tvoří 1 až 2 kila klidně běžného člověka. A důležité je si jenom uvědomit, že tam máme ty prospěšné bakterie a i ty patogenní. A že to není tak, že by tam na 100% měly být jenom ty prospěšné. Oni tam spolu žijí v nějaké symbioze a problém je, když se dostaneme do dysbiozy, když tam začnou převažovat ty, třeba ty patogenní. No a jak to tedy funguje? Hubnutí a mikrobiom. Mm-hmm. Já si to pokusím zase říct, co nejvíc, aby se to dalo jako pochopit. My víme, že mozek vysílá signály do těla, třeba do střeva, ale ta vazba funguje, nebo ty signály fungují i zpětně. To znamená, že naše střevo vlastně vysílá signály do mozku přes nervus vagus, přes takzvané signální molekuly, no, což jsou třeba sekundární žloučové kyseliny, jsou to střevní peptidy a jsou to třeba kyseliny, mastné kyseliny s krátkým řetězcem. A ono se tento pojem dráhá rozšířit ještě o střevní mikroflora nebo střevní mikrobiom, střevo, mozek. Jo, ale že funguje tady prostě ta komunikace mezi naším druhým mozkem, mezi střevem a mozkem. A my potřebujeme, aby to střevo vysílalo správné signály do mozku o tom, že jsme třeba nasycení, že už máme dost jídla, že máme přestat jíst. Jo. No a to právě velmi často nefunguje. A jak to teda funguje? Takže pokud my chceme, aby ta střevní mikroflora prosperovala a aby posílala ty správné signály, tak ji musíme krmit to, co potřebuje, to, aby se množila, aby produkovala ty správné signální molekuly. No a právě ty prospěšné bakterie požírají nerozpustnou vlákninu, jo, kterou my jako člověk nejsme schopni strávit, ale oni je právě štěpí tady ty bakterie. A jako vedlejší produkt vznikají právě třeba ty kyseliny s krátkým řetězcem mastných kyselin, zkráceně SCFA, Short Chain Fatty Acids. A které to tedy jsou? Tak, jsou to tři nejznámější kyseliny, acetát, propionát a butyrát. A velmi se dnes mluví právě o butyrátu, což je kyselina máselná. A ona je primárně velmi důležitá pro výživu enterocytů, což jsou buňky střeva. Ale má ještě spousty dalších funkcí a když se dnes bavíme o tom hubnutí, tak co dělají je, že stimulují produkci leptínu v adipocitech, tedy produkci hormonů, který nám říká, že už jsme sytí. Adipocity jsou tukové buňky, to znamená, že máme přestat jíst. Zároveň zasahuje do metabolismu glukózy, kdy ovlivňuje sekreci inzulínu a tím pádem celkově ovlivňuje naše potravní chování. Jo. Takže
je velmi důležitý pro správnou signalizaci do mozku právě skrze to, že dává pokyn přestaní jíst sem city. Ale spoustu lidí to takto nemá. Nefunguje jim tento princip. Přesně tak. Já se s tím setkávám fakt hodně v dnešní době, když mi lidi chodí vlastně do poradny, že neví, kolik mají čeho jíst, jak má být vlastně, jak je velká lidská porce. A je to právě proto, že my krmíme, nebo jeden z důvodů se vysvětluje, že může být právě ten, že my ty bakterie krmíme právě těmi průmyslově zpracovanými potravinami, Ečka, aditiva, prozánětlivé tuky, spousta jednoduchých cukrů. A my jsme vlastně ztratili tu schopnost poznat, co je pro nás přirozené. A takže počítáme kalorie a velmi jsme se odpojili od toho těla. Jak tady z toho začarovaného kruhu ven? Já myslím, že se tady budeme se opakovat, ale je to prostě tak, že životní styl a zdravá, vyvážená, pestrá, opravdová strava složená ze základních potravin, tady bude základ. A co primárně prospívá těm našim dobrým bakteriím, jak potřebujeme správně živit ten mikrobiom, aby to všechno dobře fungovalo, ta signalizace, tak je to tedy, jak jsem nakousla, ta nerozpustná vláknina, kterou najdeme zejména v celozrnných obilovinách, ořeších, semenech, ale i ovoci, zelenině, luštěninách. Pak jsou to pro- a prebiotické potraviny, jsme tady několikrát zmiňovali, nejrůznější jogurty, kefíry, fermentovaná zelenina, kvašená zelenina. A obecně můžeme říci živá strava, která je přirozeně bohatá právě na vitaminy, minerály, vlákninu. Střevní mikrobiom je opravdu náš druhý mozek a tak se o něj dobře starejte. Uvidíme se opět příští týden. Na viděnou.